Jedno nastavení dávám hráčům CS2 Vagban a to platí pro uživatele AMD grafických karet. Samotné Valve o tom dalo vědět na CS2 Twitteru. Funkce Antilag Plus pro CS2, kterou vydalo AMD, obchází engine, což vlastně dělají i cheaty, ty špatné to detekuje a ty lepší to dokáží zakrýt. A pokud jste dostali VAG za tady toto, tak nezoufejte, Valve všem AMD uživatelům VAG oddělá. Jakmile předělají kód CS2 i pro AMD grafiky s funkcí Antilag. Pokud máte AMD grafiku, tak funkci Antilag Plus hlavně nezapínejte, protože byste jinak dostali VAG. Toto je pro dnešek všechno, já vám děkuji za sledování a uvidíme se zase příště. Zatím, ahoj.